Moje poprvé bylo jiné. Myslela jsem si, že k tomu nikdy nenechám dojít, že to nedokážu. Neměla jsem na vybranou. Bylo to božské. A já věděla, že se to stane i po druhé, po třetí, po sté. Tři ženy, tři osudy poznamenané nenávistí i láskou. Od autorky bestselleru Očista, přeloženého do 40 jazyků. Sofi Oksanen, Stalinovy krávy. Vydává nakladatelství Odeon.